Poprosím Donata, který to teď nemusíš řešit úplně. Tady jde spíš o to, že. A poprosím taky Bognu, jestli je tu. Já už vidím dvakrát, tak já vím hovno. Aby když tak Promiň, nerozumím překládala, tě ani já teď, vole. aby překládala, kdybyste náhodou chtěli českým muzikantům přispět na cestu a vysrat. Na cestu dajem. Na drogu. Mě to tady baví, hele. Ne. To se nazývá na cestu Ne, dajem. nedělej to, nedělej to, jsi Zabdej, opilý. čusle svatý, večer. Je to hezký večer, o to jde, ne? Absolutně. Já se mám líp než milionář, chápeš to? No, No. víš, jak to je, To je jedno. To mě nezajímá.